Ahoj, já jsem Ocka, vítám u Dashera a dneska jste si mohli všimnout něčeho trochu divného. Jo. Mně. Tak jak jste si mohli všimnout, tak nenatáčím tohletou chujovinkou, ale natáčím něčím mnohem jinakším, mnohem lepším. A to tady touhletou těžkou věcí. Snad to tam jde pořádně vidět. Ano, už konečně, po snad hodně dlouhé době, mám normální kameru, je to Canon 700D s základním, řekněme, objektivem 18-55mm. Já tomu jakože extra moc nerozumím, ale čím víc milimetrů, tím víc přiblížení. Asi, proč se koukám furt tam a ne sem? Díky pomocí mé mamky jsem se k tomu mohl dostat, takže teďka už můžu natáčet touhletou chujovinkou. Proč se furt koukám někam do prdele, prostě... Je to takový nezvyk natáčet sebe a ne tohodle kamaráda, jo, jako to je docela divný lidi, jako nenatáčet tohle, ale tohle. Jo, a taky jsem se kvůli vám oholil, protože prostě proč ne? Wow. Dneska bych vám chtěl po delší době tak trochu osobněji říct, co se tak nějak děje s kanálem a co bych tak nějak chtěl změnit a zlepšit a tyhle ty vlastní paradoxy. Mohli jste si určitě všimnout, že poslední dobou ten upload a všechny tyhle blbosti byly trošičku jakože trochu off the fucking track. A má to trochu důvod, poslední video, který byl tak nějak normální všeho před týdnem, a má to svůj důvod ten, že tak nějak jsem si uvědomil, že dělám furt to stejný dokola, že prostě už více krok v podstatě, oh, ježišmarie, mocko padá, hodem semka. Víc už je krok, točím jenom minihry a nedělám v podstatě nic jinačího, až na nějakých pár výjimek. A popravdě, tak nějak si říkám, že už by měla být, řekněme, doba to změnit, protože, řekněme, rok je furt stejná, no, řekněme, rok je hrozně dlouhá doba na to udržet si všechny lidi na tom stejným, řekněme, kontentu. Tak jsem si řekl, že se zkusím zamyslet, že se dám nějaký čas, abych se trochu zamyslel, abych v podstatě zjistil, jestli bych to mohl třeba nějak vyřešit nebo prostě dokázat. A dřív prostě jsem ani jakože moc nechtěl točit jinakší věci než Minecraft, protože Minecraft mě vždycky strašně moc bavil. A bylo to v podstatě to nejjednodušší, co bych mohl vždycky natočit, protože když mám vždycky málo času, tak radši natočím to, na co mám strašně moc času a baví mě to, než abych se plácal s něčím strašně náročným a v podstatě na to měl málo času. Ale řekl jsem si, že to je možná bono. A tak jsem si řekl, že zkusím udělat, řekněme, nějaký změny a nějaký menší kompromisy. Vždycky, když se třeba ptám, co by lidi chtěli vidět, tak vždycky napíšu třeba Bed Wars, Sky Wars a td. Ale to je právě ta věc, já vždycky jsem se ptal, co by chtěli lidi vidět, ale nikdy jsem tak nějak nechtěl, nebo spíš neuměl dokázat vymyslet něco vlastního, něco nového, co lidi třeba ještě neviděli a dokázalo by je to zaujmout a zaujmout i další lidi a prostě takhle. A tak jsem si řekl, že tohle je prostě asi to, co teďka zrovna potřebuju, protože tak nějak tuhle tu dobu můj kanál v podstatě zažívá takový menší jakože pád, jo? Třeba jako kdyby udělal... Jako stejně spadla ta krabice a to bylo docela omylem, takže jako... Ty vole. A tak jsem si řekl, že to zkusím trošičku přestavět. Ano, představit. Jak teda můžete vidět, tak natáčím novou zrcadlovkou. Teďka tam asi nemám autofokus, ale doufám, že jsem trošičku dobře zaostřený, že nejde vidět tady ta chujovina v mých očích. No a tak jsem si prostě řekl, to už je teda další dobu, že bych chtěl natáčet vlogy, ale nechtěl jsem natáčet touhletou věcí, protože vím, že tohoto věcí by to v podstatě mělo špatnou kvalitu, nebo horší kvalitu. Ano, sice jsem tím natáčel už Fanaticum, ale i v tu dobu, co jsem natáčel to Fanaticum, tuto věcí, tak jsem si říkal, že prostě tomu něco chybí. Ta kvalita nebyla úplně nejlepší, díky teda těm světlům se to teda trošičku zlepšilo, ale furt to nebylo prostě dobrý, že jsem prostě byl zaostřený, bylo to krásný, bylo to autobusácký, prostě tyhle ty věci. No a tak jsem si řekl, že posunout se znamená si našetřit třeba na kameru a zkusit se prostě posunout tím směrem a prostě dál. Wow, teďka jsem to řekl úplně debilně. Jo. Co tím chci říct je, od té doby, co jsem se tak nějak rozhodl, že chci tu zrcadlovku tak nějak šetřit a zkusit prostě se posunout, tak jsem si řekl, že nebudu tímhle tím pořádně točit cokoliv, až teda na streamy a webku, protože tam se to v podstatě docela dost dobře hodí, tam je to fakt jako docela dobrý. Ale na to Fanaticum, kde prostě potřebujete vidět tady celého macka, jo, čau, mám pěkný triko, tak je to prostě docela na hovno. A právě proto je tady tahleta věc. Tahleta nová věc. Ano, chci zase znovu natáčet Fanaticum, víš, že jsem už mám tak dva díly natočený, ale nikdy jsem se tak nějak nedokázal posunout, řekněme, abych to zestříhal. Vím, je to dobrá blbost, ale jsem prostě línej, no. A teďka se koukám všude kolem, jen nesem, ty vole, dobrý já. Wow. Ale s tím, že mám jinou zrcadlovku, neznamená, že budu natáčet ten Fanaticum, ale chci natáčet i další věci. Já jsem strašně dlouho chtěl natáčet už nějaký vlogy, ať už by to byly nějaký prostě tady random vlogy, že někam prostě jdu, což by nikoho vůbec nezajímalo, ale spíš to, nějaký tematický vlogy. Já už tak jakože první mám vymyšlený a prostě bych to chtěl zkusit. Inspiroval jsem se jedním zahraničním youtuberem, ano, zase jako vždycky to byl z Polska, a tak nějak bych chtěl zkusit jeho
styl trošku napodobit, protože mi strašně moc líbí a chtěl bych to trochu převést do českého formátu, do český mluvy a do mě. Jo, fakt celou tohle celovkou bych chtěl dělat mnohem moc věcí, ale zatím mě moc nenapadá, co bych tak mohl pořádně točit, teda až na facebookovém videí, ale určitě bych byl strašně moc rád, kdybyste mi dolů do komentářů napsali, co byste třeba chtěli vidět, třeba nějaký vlogy, nebo nějaký chujoviny, nebo autobusy. Nebojte, nebudu jak Exploited, Minecraft tady bude snad pořád, jo? To si zvykněte. Chudák, pan Stokurev odešel s Exploitedem, ale nebojte, tenhle ten macko neodejde, nebojte se. Doufám, že neodejdeš. Máš nohy, ale nemůžeš chodit. Kdo by se teda ptal, tak tohle macáka jsem dostal na craftkonu od jednoho kluka. Tady můžu takhle vidět někde obrázek, který jsem udělal, protože si vůbec nepamatuju jména. Tak tam máte jméno, takže díky moc. Vím, že se jmenuje Kaja, takže díky moc, Kaja, to úplně úžasný. Úplně mám se to strašně líbilo, tady máte prostě minimacka. Další čas teda je, že se posuneme od tohohle vlogování, ale že se posuneme k něčemu mnohem lepšímu. Všichni máte strašně moc rádi Minecraft, aspoň teda u mě to tak vždycky bylo, protože můj Minecraftový kanál vlastně je Minecraftový kanál, který vlastně zaměřený na Minecraft. Wow! Můj kanál byl vždycky tak nějak zaměřený na Minecraft, i když jsem to teda pořádně nechtěl, ale bylo tomu tak. A to bych teďka chtěl už konečně trochu změnit. A chtěl bych začít dělat něco, co se třeba ještě u mě neviděli a možná by vás to mohlo bavit. Vím, že to baví hrozně moc lidí v zahraničí a tak bych to chtěl zkusit i u nás, protože tady moc lidí to teda takhle netočí a mohlo by to být docela dobrý. Jo, a srandovní, jo. A tak jsem se rozhodl, že zkusme menší změnu. A tou změnou by bylo taková menší série, řekněme, ne menší, dobře, série z modpacku nebo z nějakého survivalu. V podstatě takového příběhového. Je to v podstatě něco, co dělá strašně moc youtuberů na polské scéně a je to úplně úžasný. A právě bych tak chtěl, aby se do té série zapojili i vy, tím, že mi v podstatě budete dávat úkoly, co tam třeba dělat. Mám to vymýšlené docela dobře, ale že to musí nějak domyslet jako pořádně, dát prostě nějaký pořádný návrh, udělat modpack, napsat lidem, co by mi třeba udělali grafiku a takhle. A doufám, že to prostě dokážu nějak pořádně, řekněme, promyslet. Aby se to líbilo jak vám, tak i mně. Nebojte, Bed Wars, Sky Wars a ostatní minihry budou pořád, jako třeba i livestreamy a všechno. Bohužel prostě teďka mám spíš takový špatný období k tomu, abych v podstatě já tak nějak už trochu natáčel, protože hold, v životě se děje strašně moc debilní věcí a mně se teda ty sračky stávají mnohem víc. Jo. Za celou tu dobu, co jsem natáčel na YouTube, tak jsem v podstatě ukazoval tohodle týpka než tohodle týpka. Jo, vidíte ten trochu rozdíl, tenhle má na bradě prdel lidi. Jo, teď ten má prdel. A pokud se ptáte, tak jo, Ben a Ed budou pokračovat, nebojte se. Další prostě odrážku tady máme prostě vlogy, Minecraft a ostatní hry. Wow, jak beauty vlogerka jsem to dal. Chtěl bych normálně začít natáčet i ostatní hry, neříkám, že nějaký jako pořádný prostě hry, prostě něco takového, ale spíš nějaký takový blbosti. A nějaký prostě videa, které by mohly být zábavný, prostě bych chtěl zkusit dělat nové věci. Můj kanál prostě byl vždycky o tom, že jsem natáčel Minecraft, ale to bych chtěl trochu změnit, protože přece jenom, nevím, nemyslím si, že můžu já pořádně zůstat u jenom jedné věci, protože hold, je tady tolik věcí, co třeba můžu zkusit dělat, třeba ty vlogy jsou nová věc, kterou chci strašně moc dělat, ale taky bych chtěl dělat třeba i ostatní věci, jako třeba, já nevím, hrát Ven a Ed, jo. Ale prostě tady jde o ten čas je úplný debil. Prostě vždycky, když mám čas, tak radši jdu natáčet Minecraft, než abych šel natáčet něco jiného, co by mi trvalo mnohem díl, protože když mám webku, tady takhle, představte si tady tohoto věc, tady takhle někde, jo? A tak v podstatě to je zase střihání navíc a v tom Minecraftu vždycky jsem měl Minecraft, hlas a blbosti ostatní a to, že si byl takový jako, že ne je, že jednodušší, ale bylo to takový, že jsem se s ním mohl pořádně vyhrát a bylo to takový jako, že blablabla. V podstatě to bylo takový prostě mnohem rychlejší. No a teďka, když bych natáčel s tímhletím, nebo s tímhletím, tak prostě zase to je extra čas navíc, ale řekl jsem si, že se k tomu prostě dokopu. Budu prostě takový kokosek a dokopu se k tomu, abych konečně dělal něco novýho, něco, co by mohlo bavit i vás. A já teda doufám, že byste i něco takového třeba rádi uvítali i vy sami. Hodně lidí bych chtěl fanatiku. Třeba tohleto mám z craftkonu z Brna a ještě se to vůbec neotevřel. A taky prostě tady bylo x balíčku, který jsem měl, nebo spíš dopisu. A ty jsem otevřel, protože jsem nechtěl natáčet to fanatikům, tak jsem si je otevřel pro sebe a chtěl bych vám strašně moc všem poděkovat, že jste mi poslali tak super fanarty a dopisy. Vím, že vás třeba teďka hrozně mrzí to, že jsem to ukázal na videu, což mě taky, ale v podstatě byl takový můj vnitřní vlog, že jsem to prostě nechtěl tak jako točit. Ale chtěl bych udělat nějakou epizodu, kde bych si prošel tak jako, že všema věcma, co mi přišly a myslím si, že by to mohl být docela dobrý kompromis. Sice nikdy to nebude to, že bych to otevřel na videu jako poprvé, ale myslím si, že by to bylo super i pro vás. No a další věc je to, že po asi xxx měsících jsem se rozhodl udělat zpátky věc, kterou jsem už tak jakože dávno kvůli mé lenosti v podstatě vyřadil prý ze svých videí. A to byly fanarty.
A dřív to bylo strašně moc super, protože jsem si prostě vždycky stál telefona do počítače, no a prostě jsem to měl dál a dával jsem si do videí. Nože potom, až přišla tato, počkejte, já vám to ukážu, jo. Přišla ta aplikace, která se jmenuje, nejde to vidět. What up, správce stránek, tady ta chujovina. Od té doby jsem se mohl koukat na zprávy od vás i na mobilu. A když jsem se teda chtěl stáhnout ten obrázek, tak jsem se ho stáhl do mobilu, nebo jsem ho vůbec nestahoval a řekl jsem si, že to stáhnu doma. No a jelikož se znám a jsem prostě debil, tak jsem na to vždycky zapomněl. Což mě mrzí, ale jsem kokot. No a právě proto mě vznikl v hlavě nápad to dát zpátky, protože jsem si říkal, že mi chodí tak strašně moc fanartu a já to vždycky nedám do toho videa. Tak jsem se rozhodl, že uděláme novou věc. A to je, že pokud máte jakýkoliv fanart, který se třeba namalovali, třeba tady máte fotku s Mikim, jako třeba já si toto není fanart, boys, ale to je jedno, tak mi můžete poslat na e-mail a pošle to na tuto adresu, která je tady takhle nahoře, macko.fanart@gmail.com. To mi to prosím pošle ten jednou a já to vždycky hodím do videa třeba nějakých 5 nebo 6. macko.fanart@gmail.com. Vidíte to, lidi? Takhle se dělají fanarty, ty vogo. Takhle přesně, boys. Wow. Tak jo, já doufám, že jste se aspoň možná trošku pobavili, já nevím. Ale doufám, že jste získali nové informace a že třeba napíšete do komentářů nějaké své návrhy, abych byl strašně, ale strašně moc rád. Pokud se vám video líbilo, tak určitě zanechte like, napište to na ten komentář a budu strašně, ale strašně moc rád, že tam napíšete. No a pokud ještě nemáte odběr, tak si dejte odběr a čekejte nový změny nebo novější stav na kanále, jo, asi. Já se vám teda pro všechno učím a ahoj! A jako to je černo, není kecám, je tam černo. Tohle nefunguje. Wait, vy jste si vážně mysleli, že tohoto je konec videa? To jste si myslet nemohli, protože tady nebyly žádný blbosti a proto se připravte na nejlepší room tour ever. Jo, taky se mluvám, že tam zním trošičku blbě, protože jsem už nenatáčel mikrák normálně z mikrofonu, ale ze zrcadlovky. Takže sorry. By the way, jen abyste jako že viděli, jak ty točím. Tak v podstatě. Jo? Jo, pár lidí mi psalo o můj setup, tak v podstatě jednoduše. Monitor, světlo. No a tady je úplně úžasný výhled. Já bydlím úplně naproti úžasné škole. Boom, guys, a je tam škola. To byste nevěřili, prostě je tam škola. Jo, a takhle vypadá můj best stůl. Vidíte? Tam je minimacko, kostičkovaný guys, jo. Tam je voda, to je product placement. Tady je náplast, boys, ok, náplast, chápete to, náplast. To jste ještě nikdy neviděli, žádnou náplast, tak. Potom, best mobil ever, guys, doporučuji nekupovat, protože prostě jako pod tyhle ty srajdě, to se, budete se chtít zabít, jestli ten mobil budete mít, jako. Čude, ta kočička je možná šťastná. Potom tady máme fotku s Mikim, protože Miky je kokot. Tady je malý macko, jeho prdel na ksichtě, ty vole, jo. Čum to na něj, hele, hop. Chudák Meďa. No a pak tady mám prostě úplně úžasný kabely dole. Jako guys, prostě kdo by nechtěl mít úžasný kabely. Jako ono tady není extra jako co k vidění na tomhletom, řekněme, stolu. Ono spíš hodně věcí je tady. Ty vole, proč já s toho udělám ještě setup vlog, ty vole. Nejvíc věcí prostě Big Shock, jo, hair color, ok guys. Tamhle je kočka, tamhle je best fanart, já to zkusím, já jsem nedostal, tady mám prostě bordel, tady mám koš, ty vole, no shit. Mám tady prostě nějaký slidy, mám tady náramky, Rottweiler, potom tady mám koně, to je úplně úžasný lidi. Pak tady mám tady tu blbost, to mi doposlal v tomhle, to mi poslal někdo ve fanatiku, to je úplně úžasný. Potom, shit, ten zase nevazuje, pak tam mám tyhle slidy, tohleto jsem dostal ke sluchátkám, když to chcete připojit do toho normálního toho chujovinu. Monster, bla bla bla, product placement, bla bla bla. Já jsem tohle tu celou část měl dřív tady takhle v podstatě, že tady takhle byla ta, jo, tak to mám od toho, jak se tam ten stůl, neřešte to. Tady je v podstatě tahle ta chujovina, byla tady, takhle dřív. A tahle ta věc, přímo tady tahle ta část, byla přímo vedle toho nalepená na stůl a stůl byl tady také někde. Víte, tak to mám od těch bot, je to úplně hnusný. Tam jsem si dělal totiž boty, no, tak jakože, ty vidíte, že jsem kokot. A v podstatě, teďka, tady tahle ta část je úplně volná, protože jsem chtěl prostě mít jakože natáčení s kamerou a stativ nemám, takže to budu se nějak vyřešit, ale to je jedno. Tady mám na tu webku, takže v pohodě. No a tak nějak jsem to v podstatě přesunul semka, mám úplně velikánský bordel, guys, jako prostě, tady mám prostě ještě všechny věci od vás. Tady tenhle ten korn celý je od vás, prostě všechny věci a taky tady Avermedia od Mikyho, kterou jsem ještě nemohl využít, protože mi ten debil neposlal kabel. Tam jsou ještě nálepky, ty vogo, 1, 2, 3, 4, 5, ty vogo. Wow, bychom zase někdy mohli vědět nějakou soutěž o ně. Tady když tohle dáme doplič, tak tady mám prostě úplně celou sbírku tady těch youtuber vysaček z turné LP a z Craftconu. Ty si prostě tak strašně moc rád schovávám. Každopádně, já si myslím, že jsem tohle tu srajdu už vykecala strašně moc, takže pokud se vám teda video líbilo, tak určitě zanechte like,
Tenhle temný krák není ten, který budu používat, budu používat tady tenhle, ten normální, se to vidíte. Takže tak, já doufám, že se vám teda video aspoň trošičku líbilo, pokud ano, zanechte hovno like, pokud ne, tak dejte dislike a je mi to úplně jedno. A já se s vámi teda loučím, ahoj!